Do Mimoně zavítal se svojí kouzelnickou show kouzelník David Kopecký. Show byla určena dětem i dospělým, dětem zhruba od 3 a dospělým do nekonečna let. A na závěr pro tebe malá Boba a Bobka. Kamaráde, já tě poprosím, dej je takhle k sobě. Tohle, co jste viděli, tak je kouzelnická show tady pro kulturáky, pro divadla, vyloženě s večerníčkama, protože já miluju večerníčky a objevil jsem takovou pozůstalost plyšáku, takže jsem přemýšlel, co bych zhruba plus mohl udělat a napadlo mi, že bych mohl udělat vyloženě kouzelnickou show, vyloženě s těma pohádkama, na kterých jsem já vyrůstal a ku podivu i ty dnešní děti na nich taky vyrůstají, takže něco z takového jsem vymyslel, spojení kouzel a těch pohádek. Nebude tě trápit, dej ho dovnitř, prosím tě. Tak, dáme ruce před sebe, kamarádi. A pazar, jdeme na to. Hari, mari, fup. A princezno, za to, že se tě tady trápil, dej takhle ruce před sebe. Udělej takový lekalíček. Kadeček. Hele, a podívej se, normálně ten Maxi Pesvík zmizel, ale a jsou z toho takovýhle bombony a kamarádi, tak jsem velmi potřebovalíček. Líbilo se mi, jak jsem prostě, jak ten pan kouzelník řekl, že mám tuhý nůžky. To mi fakt rozesmálo. Já ten Vojta a líbilo tam je to. Jak učmejko ten plovat. Jako jedno dobrý, ale já jsem přijel až z Pardubic a tam to rozhodně slyšet nebylo. Takže ještě jedno, chcete to slyšet?